Ahoj, já jsem Martina Hopová, jsem máma 3 dětí a napsala jsem pro děti dětskou motivační knížku. Je to adventní příběh o malém skřítkovi, který učí děti na základě svého příběhu, jak si splnit své sny a jít si za nimi. Moje dcera měla buď 5 nebo 6 let, kdy za mnou přišla, přála si od Ježíška, donesla mi vlastně dopis Ježíškovi a tam byla knížka. A já si mi říká, Elenko, a jakou chceš knížku? A ona mi říká, maminko, já bych si přála, abych dostala od Ježíška pohádkovou knížku, kterou napíšeš ty. Protože já bych si přála, aby všechny děti si mohly číst ty příběhy, které ty nám vyprávíš. Aby vlastně jsme to neznali jenom my, ale aby to znali i ty další děti, protože ona vlastně začala chodit do školky. Paní učitelka jim tam četla prostě klasické pohádky, ať už to byly Kůzlátka nebo Červená Karkulka. A Elenka paní učitelce řekla, aby jí to nečetla, protože má strach. A ona se u pohádek nechce bát. Když jsem věděla, že kdybych vlastně ten boj s těma depresemi jako nezvládla, takže bych vlastně těm svým dětem, ale nejenom těm svým, chtěla zachovat ten odkaz, že ať žijou si pro ty svoje sny, že my dospělí nemáme žádný právo vlastně říkat těm dětem, který sen je ten reálný, který není, pro který má smysl žít nebo nemá, že vlastně každý sen, ať už velký nebo malý, prostě stojí za to, ať už jsme velcí nebo malí, aby jsme si je splnili. A tak jsem napsala Andělína. A Andělín vlastně pomocí každodenních úkolů si vlastně plní ten svůj sen, jde si za tím svým snem, aby si ho splnil. Kdy je to zároveň ta knížka i adventní kalendář, takže i rodiče si každý večer, když si najdou 5 minut, aby přečetli svému dítěti 1 kapitolu, tak jim to právě pomáhá budovat si ten vztah s tím dítětem, protože když třeba Andělín tam povídá o svém strachu, tak se může stát to, že to dítě se s tím stotožní a začne říkat, jo, tohle to já znám, tohle se mi zrovna děje ve školce v ten okamžik, nebo mám strach, když je doma tma, nebo já mám sen, ale bojím se, že si ho nikdy nesplním, nebo prostě pomáhá to těm rodičům budovat si ten vztah s tím svým dítětem, protože ten rodič mu dává najevo, že je pro něho strašně důležitý znát ty jeho sny a ty touhy toho dítěte, i když je zrovna prostě malej. Andělínova cesta za splněným snem není jenom knížka o cestě za snem malého skřítka, ale tato knížka zároveň slouží i jako adventní kalendář. Má úvod, úvod se skládá ze 6 kapitol a potom má vlastně 24 jakoby kalendářních okének, aby každý večer si ty rodiče našli ten čas a trávili tu krásnou předvánoční dobu tím, že si čtou se svým dítětem a že mu věnujou zkrátka ten čas a tu pozornost, protože čas je to nejcennější, co někomu můžeme dát. Moje děti si učtou pravidelně, bez ohledu na to, jestli jsou Vánoce nebo ne, protože když občas si třeba neví rady nebo chcou si přečíst něco, co jim pomáhá, chcou si přečíst nějaký krásný příběh, tak si vyberou Andělínovu cestu za splněným snem. Celou knížku jsem napsala já a ilustrovala jsem ji taky já. A ilustrovala jsem ji protože mě velmi baví malovat a zapomínám u toho na čas. A říkala jsem si, že když už teda jsem ji jako napsala, tak proč rovnou i neilustrovat, že to zvládnu. A zvládla jsem to. Nebyl to vždycky můj sen namalovat si knížku. Vlastně napadlo mě to až poté, co vlastně, když jsem byla hospitalizovaná v Bohnicích, tak jsem nemohla mluvit a malovala jsem svoje emoce, malovala jsem svoje pocity, to, co mě trápí, dávala jsem tomu prostě podobu pomocí barev. A tam mě napadlo, že bych vlastně tu knížku, ten příběh, který napíšu, mohla ilustrovat. No, ale bylo to náročné, protože já jsem s tím vlastně s ilustracemi neměla žádné zkušenosti. Takže jsem to malovala intuitivně podle toho, co mě by se v té knížce líbilo.
A když jsem nevěděla, jestli ten obrázek je správný a jestli se tam hodí, tak jsem ho vždycky konzultovala s dětma. Takže když jsem třeba malovala vlka, který tam nakonec vůbec není, tak jsem se ptala dětí, jestli se ho nebojí, protože jsem nechtěla, aby se při čtení této knížky moje děti bály. Co získáte zakoupením této dětské motivační knížky? Vybudujete si vztah se svým dítětem, dáte mu najevo, že sny vašeho dítěte a jeho přání jsou pro vás velmi důležité. Pro mě ta knížka znamená vlastně strašně moc, protože tím, že jsem si prošla bohnicemi, vím, proč jsem měla deprese a zároveň je v tom i teda ten sen té mojí dcery, tak jsem si uvědomila, že nechci splnit sen jenom svojí dceři, ale že to, co jsem si vlastně, čím jsem si prošla, že bych právě chtěla ochránit ty děti, aby oni, až budou jednou dospělí, tak nemuseli zažívat to stejný, aby oni nemuseli si prostě dojít do bohnic proto, aby zjistili, že jsou tu od toho, aby žili život podle svých představ, že žili ty svoje sny. A je úplně jedno, jestli v dětství věříme, že z nás budou kosmonauti a v dospělosti už vlastně na ty sny zapomeneme, ale je strašně důležitý pochopit a uvěřit tomu už jako děti, že vlastně naše sny jsou skutečné, že ty naše sny se nám prostě můžou plnit. Vlastně naučit se věřit v nás i v ty sny. Vlastně celá ta knížka je zakončená tím, že když se splní sen jednomu, tak se zároveň může splnit sen i všem ostatním, protože my nikdy nevíme, jak velkou moc má jedno splněné přání.